Franta Jakubec, náš zdár. Ty vole, Zdeněk Prokeš. Pojď sem. Ty Borbičinec. Ty vole, náš zdár. Zdeněk Hruška, vole. Pojď sem, kam jdeš, vole? Kam to chceš? Roteiro. Máme Roteiro! Je 7 synů, 7 synů, je otec Abraham. Oni se jeli, ani nepili, a jenom takhle dělali. Písni to, nebo pošlu na svaz, že jsi rasista. Komu já, to je penalta. Ty vole, penalta. Tento perfektně kope. Říkal. Nebej tebe, tak tohle oligarchu nemáme. Co to je, oligarchu? No, co to je? To je něco asi jako kokot nahoře. Fůr, ty dům, fůr! Hlubu, ty vole! Co? Jak vidíte, čím víc golů dáme, tím víc bodů máme, jo? Volal mi Hradecký ze Skromníže. Oni to by rádi letos postoupili do kraje. Oni by mě chtěli na přestup, Václave. Ty snad děláš srandu, ne? Ne, to bych myslel vážně. Přece mi v tom nebudeš bránit. No to teda budu. Kdyby dali 20, tak budu. No on Hradecký říkal, že oni mají letos na přestupy 80. I kdyby dali 80, tak tě prostě nepustím. Co je to tohleto? To jsou ženský, ty vole. No to jsou ženský. Mně se náhodou ženský fotbal líbí. Je takový neinvazivní, neagresivní a má takový svý jako specifika. Ty vole, to mluvíš, vole, invazivní, ty vole. Maradona bral kokain. Věděl jsi to? No jasně, to je známá věc. Když nastoupíš pekáček, dostanete na fráček. Spat si doulu, že jsi takový nateklej.